Takže 14 dní nám utekla jako voda a já tady mám dalšího respondenta na povídání u piva z Pandátu Výčepní. Moje pozvání přijela malířka, ilustrátorka, kreslířka, umělkyně. To... stačí ilustrátorka. Ilustrátorka stačí. Ilustrátorka. Bára Balgová, je to vlastně kočka, která u nás vystavovala, byla to vlastně první výstava v Červeném Jelenovi. Takže já tě tady vítám. Děkuji za pozvání, Mirku. Děkuji, tak na zdraví. Dělám knírek? Ne. Je to dokonalý. Tak Baru, jak ty ses vlastně dostala sem jako do toho prostoru Jelena? Já jsem se dostala vlastně díky svojí zastupující agentuře. V březnu tohoto roku jsem podepsala smlouvu s agenturou Dvě média. Mám vlastně svého agenta. Bylo to vlastně proto, že doteďka jsem byla posledních asi 8-9 let zaměstnaná, ale rozhodla jsem se, že si chci zkusit volnou nohu, že si chci věnovat více tvorbě, více ilustracím a jít do takové té jako nejistější sféry, ale za to více věnovat tomu, co mě opravdu baví. A nejenom přemýšlet nad tím, jestli budu mít na zaplacení nájmu a najít takovou tou jistotou toho HPPčka. A spolu s tím jsem vlastně našla agenturu Dvě média, protože jsem si řekla, že by to chtělo nějakého parťáka. Samozřejmě já nějaké kontakty jsem za posledních pár let nazbírala, ale když přišla ta možnost kontaktovat Dvě média, tak jsem si řekla, že to může být právě strašně super. Viděla jsem, kolik toho dělají, zastupují různé herce, umělce, výtvarníky, tak mě napadlo, že to může být jako krásná spolupráce. A ať už pro nějaké třeba nové zakázky, anebo pro chystané projekty, jako byla například ta vernisáž. A právě když jsem začala řešit tu vernisáž a začala jsem řešit místo, tak jsem se zeptala agentury, konkrétně teda svého agenta Vojty, a toho vlastně napadlo tohleto krásné místo. Bylo to takové hodně nejisté, protože vlastně jsme zjistili, že žádný výtvarník tady ještě žádnou vernisáž neměl. Nikdy vlastně byla jsi první? Byla to je zase výhoda? Byla jsem první, takže jsem byla opravdu ráda. A samozřejmě se trošku jako báli, jak to bude, protože přece jsme v krásné historické budově Šporkova paláce. Jsou tady vlastně na zdech už umělecká díla, jsou tady původní fresky. A je to tady vlastně hodně schvalováno všechno památkáři, takže nám bylo jasné, že nemůžeme vrtat do zdi, nemůžeme dělat nějaké velké instalace. Ale vlastně všechno to nakonec strašně super dopadlo. Všichni tady byli úžasní, milí. Až mě to potom jako hrozně překvapilo, ta zpětná vazba. Já jsem sem šla s tím, že pane bože, jdu tady jako do nějaké největší jako restaurace v Česku, která má největší pivní věž, ještě ke všemu úžasné budově toho jako historického paláce a já si tady chci jako pověsit obrázky. Jak se tady jako na mě ti lidi budou koukat? Ježišmarja, jako ještě mám takový jako trošku drzejší styl, někdy jako dělám lehce erotické ilustrace, jsou hodně komerční. K tomu se určitě dostaneme. A provokativní. Přesně tak. Není to vlastně taková jako milá, slušná tvorba na první dobrou, nejsou to krajinky. Tak jsem se opravdu bála, jak to tady vezme vlastně personál, jak to vezmou majitele. A co když si budu říkat, že tady chci úplně zničit jejich výzdobu nebo zničit jejich zajetý koncept, ale vlastně mi to strašně všechno super překvapilo. A jak to dopadlo? Jak to vidíš, jak vnímáš výsledek toho? Úplně skvěle. Mě vlastně, já se tady vlastně asi budu opakovat, ale už když jsme to tady instalovali, tak jsem tady cítila strašně velkou podporu právě od celého týmu od Jelena. Ať už to byli vlastně majitelé, spolumajitelé, ať to byli kuchaři, číšníci, cukrářka. Lidi se chodili dívat už v průběhu instalací, prohlíželi si obrázky, zajímali se, vyptávali se. Měla jsem od nich vlastně strašně příjemnou, pozitivní jako zpětnou vazbu a hrozně mě to tak jako uklidňovalo. Takže za to jsem jim tady jako celému týmu hrozně vděčná. Jo, no musím teda potvrdit, že se spoustu číšníků a výčepních a kuchařů si i tykáš, takže tím, že ses tady poměrně často ukazovala, dělala si nějaké jakoby prohlídky nebo povídání vlastně autora. Mohli si to zakoupit z té výstavy něco, hosté? Určitě. Měla jsem vlastně celou výstavu rozdělenou na dvě části. Jedna byla nová tvorba, prodejní, to byla ta drzejší. A tam bylo třeba 5 velkých pláten velkoformátových, byly tady nějaké tisky na kartonu. To byly vlastně ty peprnější ilustrace, které jsme potom nechali radši v suterénu.
A druhá část celé výstavy, to byla ukázka komerčních zakázek z minulých let. Byly to knižní ilustrace, knižní obálky, ilustrace pro magazíny a to byly většinou neprodejné tisky. Nebo aspoň původně jsem myslela, že to budou jako neprodejné tisky, ale měla jsem tam pár ilustrací, na které se lidi začali ptát. A tak jsem zpětně ještě ověřovala s vydavatelstvími autorská práva a zjistila jsem, že teda některé printy můžu prodávat, i když už byly vytvořeny třeba pro nějaký vydavatelský dům. Dokázala jsi to třeba dát na tričko, jsem viděl? Je to tak nebo ne? Ano, ano. Ze dvou obrazů jsem nechávala dělat i trička. A trička jsou vlastně takový jako, taková vděčná věc, nebo respektive už před pár lety se mi ozvalo několik klientů, například jeden fashion magazín, anebo potom maminka, která šije kojeneckou módu, nebo teda pro kojící mámy. A plus nějaký další klienti. A chtěla ten nejvostřejší tvůj obraz no, samozřejmě na tričko, to je pochopitelné. Kdo by to byl čekal u maminek. Ale ozvali se právě lidé, že by chtěli nějakou ilustraci na trička, které by pak chtěli prodávat. No a říkala jsem si vlastně, proč bych to jako neskusila i na sebe, udělat si vlastně svoje trička, a s nějakým hezkým ženským motivem, se ženou. A proč ne s mužem? Proč ne s mužem? No vidíš, to je dobrá otázka, to mě zatím ještě nenapadlo. Ale k tomu se dostaneme. K tomu se určitě dostaneme, mám to tady na tebe připravený, protože samozřejmě jsem kolem těch obrazů chodil skoro každý den, co jsem byl v Jelenovi, a tak nějak jsem jako přemýšlel, proč to, ale to k tomu se dostaneme, fajn. A já mám ale pro tebe super odpověď, co ti bude líbit možná. Jo, tak to se na to moc těším. Každopádně je možnost prostě, kdyby se někomu líbila tvoje jakákoliv práce, tak se to dá přenést na to tričko nebo jenom určité věci? Tak to u těchto triček, tím, že vlastně si vybíráme jednu kvalitní značku, která není běžně skladem, objednávám ji z Belgie, tak je pro mě dost nevýhodné udělat například jeden obrázek na jeden nebo dva kusy triček. Mm-hmm. Proto si ty motivy vymýšlím a dělám potom sériovější výrobu, mm-hmm, podle toho vlastně, jak chodí před objednávky. Jasně. Tak jo, tak to jsem potřeboval. Tak. Takže naše první setkání, já se každýho ptám, jestli si pamatuje aspoň přibližně, tak ty si to budeš pamatovat velmi dobře. Ano. Kde to bylo? Určitě víš asi, že jo? Odkali jsme se. Bylo to tady v Jelenovi, v momentě, kdy jsi vlastně začínal svoji školu čepování a ještě tady nebyli všichni hosté, byl jsi právě jeden z těch lidí, kteří mi přišli dát tu podporu při těch jako instalacích a pak jsme se potkali po druhé, kdy už tady měl zaběhnutou školu čepování. Já jsem tady přišla na soukromou prohlídku, bála jsem se, že vás budu rušit a ty si přerušil celou tu školu čepování a teď tady jdu se pozdravit, jdu se podívat, jdu si pokecat, pak se zvrátil úplně na pohodu. Tak je to o tom, že i součástí vlastně té školy čepování je to prostředí a pokud máme v prostředí tak vzácnou návštěvu, jako je autorka těch obrazů, který tam visí, tak samozřejmě jsem to zmínil i v té škole čepování a de facto jsme propojili dvě věci v jednu, protože všichni lidé, kteří chodí tím prostorem, tak kolem sebe koukají a ještě než jsi přišla během té školy čepování, tak většinou, dokud tady ty tvoje obrazy visely, tak jsem jim vysvětloval, co se tady vůbec odehrává a jakým způsobem se odehrává. Takže jsem rád, že jsme to přiblížili těm našim... PR-ko, děkuji. Přiblížili našim divákům. Já vždycky na začátek toho svého povídání u piva mám připravený takový dvě varianty a ty si vybereš, jo? Dám ti na výběr a ty mi řekneš buď jedno nebo druhý. Někdy hosté reagují tak, že jako prostě... ani jedno, nebo naopak v obě a rozeberou to. Klidně se můžeš rozpovídat. Takže pivo nebo víno? Já se mám jako úplně strach odpovědět. Ne, úplně v pohodě. To je tak, jak to cítíš. Tak to. Většinou piju víno. Mm-hmm. Poslední dobou čím dál tím méně, bohužel. A přiznám se, že mám asi po 3 letech v ruce pivo. A jsem překvapená, jak mi zachutnalo. To je docela smutný příběh, ale to je docela smutný příběh. Ale zase slibuju, že to napravím, že dneska tady aspoň teda 3 rozhovory, aspoň 3. No, tak jo. A potom, když mi teda pomůžeš nahoru těma schodama. Jo, to určitě, to se spolehni. Máme tady i výtah nákladní, takže když tak tě vyvezu. Skvěle. Tak já jsem čekal, že odpovíš víno a bílé nebo červené? Bílé, jo? Určitě bílé. Takže máš radši takový ty lehčí vína, než ta těžší. Fajn. Když se půjdeš chtít najíst, tak někdo má rád fast food, někdo restaurace. Čemu ty dáš přednost? Určitě restaurace. Jo? Nejíš, nestravuješ se ve fast foodech vůbec? Stravovala jsem se samozřejmě, když se někdy vracím ze služební cesty z domu. Někdy jako jsou chvilky, kdy opravdu tomu McDonaldu nebo KFCčku jako neodolám, zastavím si, ale vždycky je prostě lepší ta restaurace.
A nejen kvůli jako nálepce restaurace, fast food, ale spíš jde o to, jak je to jídlo připravené. Mm-hmm. Že... Pozor, ale v dnešní době ty fast foody, jako, já nemluvím o těch řetězcích vyloženě, jako, myslím ty konkrétní manifestech třeba takhle, víš, jako prostě teď už vznikají místa, kde jsou fakt jako ty street foody a ty kvalitní fast foody, nemyslel jsem čistě. Tak to, já jsem automaticky slyším fast food, tak se mi vybaví dva největší řetězce, nebo možná tři. A už mě nenapadne, že fast food může být například jako kvalitní manifesto. Samozřejmě manifesto je super, mám ho ráda, ale asi mi nic nenahradí takový ten pocit jako sednout si, že mi to jídlo někdo přinese na pěkném talíře, krásně na hezkém talíři, krásně naservírovaném. A ten fast food typu manifesto je super na setkávání s lidmi a dejme tomu... Teďka nevím, jako mám to samozřejmě ráda v určitých momentech, ale radši si opravdu k tomu jako sednu, vychutnám si to v sedě. No, fajn. A teďkonc, máš ráda tu středo evropskou kuchyni? Itálie, Francie, česká kuchyně, anebo nějaká asijská, orientální, nebo nějaká ta cizokrajina? Od všeho. No? Od všeho. Samozřejmě, je to, střídají se u mě období a někdy jsou to víc, spíše těstoviny, Itálie. Na francouzskou kuchyni se musím přiznat, že moc nechodím. A teďka zase v zimě u mě víc převládá ta Asie. Ty velké polívky, bumbonambo, bunča, no, když jsi byla tady u nás, tak Markova kuchyně, to je vlastně středoevropská, nebo... Jo, středoevropská. Tak... Takže ta tě vyhovuje. Prostě máš to, střídáš, ano. To nejseš vyprofilovaná. Ne, určitě ne. A když saláty, anebo masa? Masa. Jo, jsi masová, masa, nemusíš. Masová. Masová, a teda poslední dobou, když jsme teda u té kuchyně tady zdejší, tak se musím jako teda přiznat, že víc než teda těch jako mas a polívek, jsem tady popapala ty výtvory od Klárky Řezničkové. To kdykoliv jsem tady byla, tak už vlastně mě všichni znají díky tomu, že si vždycky objednám citronádu a jeden ze dvou dortů. To je pravda, že mi říkali, když jsem se chystal na dnešní povídání u piva, tak říkali, no ale ona ti bude pít tu citronádu, protože tady k nám chodí na tu citronovou limonádu. Ano, tak jsem citronáda. Rád, že jsme nedala košem a dali jsme si teda dneska pivo, když jsme na pivo spantáli. To bych si neodvolila, neodvážila a jsem ráda, že ho po dlouhé době mám. Tak doufám, že příště, až se tady ukážeš a budeš teda, nebudeš vozem, tak že si můžeš dát i to pivečko. Časopis nebo noviny? Podle času. Jo? Podle času samozřejmě, když potřebuju denně dát si nějaké noviny, dejme tomu jedu ve vlaku, ráda si přečtu noviny, ale pokud mám nějakou takovou svoji chvilku, kdy si nalakuju nechty, dám si vanu jednou za měsíc, dva, když si pak najdu takovou třeba jako koupeš hodinku. Koupeš se častěji, ale jednou za měsíc, dva si dáš vanu. Jako, jo? Nechtěla jsem to tady říkat. Jasný. Ne, samozřejmě pro kamery, ano, samozřejmě se sprchuju každý den. Ne, pokud si udělám takovou jako relaxační chvilku, kdy mám ten čas, tak si ráda přečtu časopis, podívám se, co je nového, mám ráda ty křídové stránky. A máš nějakou vlastně oblíbenou značku toho časopisu? Máš něco, co je poslední jako... době je to magazín Heroin, aha, který je vlastně velmi ženský a má spoustu jako hezkých rozlišných témat. Líbí se mi, že to vlastně není jenom magazín o kosmetice, o špercích, o oblečení, ale je tam vlastně... zastoupená jak kultura, divadlo, knihy, čtení a to všechno vlastně v nějaké rovnoměrné míře. Že to není, že na zadní stránce typ na knihu a 90 stran líčení. Ale jsou tam opravdu skvělé články o lidech, o kultuře, je to výborné. Já třeba teďko budu mít svůj článek Žena a život o škole čepování v Červeném Jelenovi, čo? Takže to je taky takový... Jako... Tak to se omlouvám, že soudím některé magaziny předčasně. To si určitě teda přečtu a možná mi to i podepíšeš. No byla nám tady přímo redaktorka na té škole čepování, která si ji jakoby zaplatila a prošla tou školou čepování a vyšlo z toho poměrně hezký článek, tak se na ní těším. Takže teď během října vlastně by se to mělo, by měl jít na trh. Takže jsem zvědavý, co z toho vyleze. Takže i výčepní se dostal do časopisu do ženy, jo, tak... pro děvčata, pro ženy a proto. Tak si začnu více kupovat. Metro nebo tramvaj? Auto. Nejezdíš vůbec MHDčkem? Posledních pár let už ne. Samozřejmě jsem byla v Praze prvních pár let, neměla jsem tady auto, bylo tady komplikované parkování, takže jsem určitě jezdila více to tramvají, abych se mohla podívat z toho okna, že není to jenom vlastně, kdy jde člověk do práce z práce, ale... Podívá se na ten hrad, na Vyšehrad, na řeku. Podívá se, jak je ta Praha krásná, nejenom jako z pohledu té kanceláře, ale má tam i jiné výhledy.
ale musím říct, že mi více vyhovuje auto. Mm-hmm. Dřív jsem se toho bála, hlavně v Praze, kde je jako hodně komplikované to parkování, ale postupně jsem se nějak jako otrkala. Vy ženy většině řeší to parkování. Já když poprosím moji Markétku, ať někam jedeme, tak ona už v tu chvíli řeší, že tam, kam jedeme, je plný parkoviště a není jednoduchý zaparkovat, takže ta cesta jí nevadí, ale to parkování je pro ní jako primární problém. No. Jako pro mě bylo problém v začátku obojí ta cesta. Já jsem asi to nejhorší, co může pražské řidiče potkat. A jsem taková ta nejhorší jako kombinace všech jako špatných vlivů. Mám ostravskou značku, často jezdím bez navigace, jezdím pomalu, rozhlížím se, nemám takovou tu jako ostrou tu jízdu, že se všude nacpu. Často tam tobě troubí teda. A jsem ještě ke všemu žena za tím volantem, takže taková ta jako nejhorší směs, to je všechno jako přimícháš do toho jednoho hrnce a vzejde ti to jako nejhorší, co může pražského řidiče na té cestě potkat. Takže několik let opravdu, kdykoliv vyjedu na cesty, tak vidím opravdu velkou spoustu prostředníčků. Často na mě lidi troubí a tak jsem si na to nějak zvykla, že vlastně jsem se úplně uklidnila za tím volantem, že mě to nestresuje. Řešíš jenom to, co musíš řešit. Tak to najednou se stalo takový hezký paradox, že ve stresu jsou všichni kolem mě a já jsem jediná klidná, přestože teda na mě všichni troubí, všichni jako nadávají. Stalo se mi jednou dokonce, že mnou jeli popeláři, stáhli si okýnko a tak jeď ty krávo! A fakt jako na čtyřproudovce mě jako tak jako hezky zakřičeli. Ale jak říkám, no, asi se mi to stává tak často, že už mě to nechává klidno a vztekají se všichni kolem, kromě mě. Tak to taky ale řešení. Rodinný dům nebo byt? Rodinný dům. Bydlela jsem jak na bytech, na podnájmech, na kolejích. Bydlela jsem v bytě, kterému moje mamka říkala 1-1, anebo domeček pro panenky, což mělo nějakých 15 metrů čtverečných. Ale teď momentálně s přítelem žiju na domě, přítel postavil dům a je to úžasné, máme spoustu prostorů. Je to taky hodně práce, najednou už to není, že uklizeno vlhčenými ubrousky za 20 minut, ale opravdu půl dne uklidu, ale určitě ten dům. A ty jsi jako by se narodila v domě, nebo jsi jako malá vyrůstala v bytě? Vyrůstala jsem v bytě, rodiče se potom rozhodli postavit barák. A je pravda, že jsem si potom moc neužila, protože jsem odjela na internáty, na školy, ale v tom létě, když člověk má tu možnost vyjít si na tu zahradu, dát si tu kávu na té zahradě, je to opravdu jiný rozdíl. Takže nejseš čistě buď panelákové dítě, nebo jako barákové dítě, ale prostě prožila si oboje. No. A časem si se propracovala i v dospělosti k tomu, že bydlíte v domě. Ano, přítel postavil. Hory nebo moře? Moře. No, máš. Paradoxně žiju na horách. Já jsem teďka poslouchala i tvůj díl s Eliškou Podzimkovou, která řekla, že jako hrozně chce jít do Krkonoš. A tak jsem si říkala, ty děvče, ty nevíš, jako o čem mluvíš. Já právě teďka žiju v těch Krkonoších, žiju s přítelem ve Vrchlabí. A je to obrovský teplotní rozdíl. Máme skvělého kolegu výčepního Jardu Učíka, který má Učíku. Skvělou tankovnou Učíku, takže jestli Jarda bude koukat, tak zdravím a vy tam určitě chodíte. Tak já taky zdravím a zastavím se. Navštěvujete, výborná restaurace, teda mimochodem fakt krásná. A musím teda říct, že v těch Krkonoších ty lidi jsou fakt jako drsní. Že jako opravdu jako jsou je to na nich vidět, jo. Potkáš starého pána, jak se prostě štráde do toho kopce a neřeší to. To tady v Praze prostě hledáš nejbližší zastávku, abys nemusel ujít půl kilometru a tam jako ty lidi to berou fakt jako dobře. No. Tak. Zahraniční dovolená nebo po tuzemsku? Zahraniční. Jo? Zahraniční, chybí mi to. I vlastně kvůli covidu se mi nepodařilo rok vycestovat, možná už i 2 roky, i kvůli práci. A což je vlastně takový jako paradox, protože moji rodiče mají cestovní kancelář. A najednou je taková ta kovářová kobyla, kdy mě se vlastně 2 roky nepodařilo vyjet k moři. Takže už odpočítávám dny, kdy třeba v zimě se nám s přítelem podaří někam vyjet. A určitě bych ráda zase to zahraničí, je to jiné, zase ochutnat tu cizí kuchyni, okoupat se v tom moři, cítit ten slaný vzduch. Tak to chápu. Kolo nebo koloběžka? Jezdíš na kole nebo ne? Na elektrokole. Přiznám se, jsem ostuda. Opravdu, nebo zase je to dané tím jako prostředím, ty Krkonoše, kde jsou všechny ty kopce, že jo? Tak jako z toho kopce bys to zvládla, ale do kopce se nechce, to je jasný. Ale pojďme si říct, že do toho kopce je lepší určitě elektrokolo. Takže máš elektrokolo, jezdíš na elektrokole? Jezdím tak asi jako jednou za 2 měsíce, takže
se ji počujeme s přítelem vždycky, vyjedeme si to hezky po těch kopečcích a musím uznat, že je to jako super, když člověk jako šlape tím terénem na tom elektrokole. A jenom přišlapává de facto. A jako přišlapává najednou jako je na tom vrcholku těch hor, ani se moc nenadřel. Je to perfektní. Fajn. Obraz nebo ilustrace? Ilustrace. Ilustrace, to tě baví jako? Ilustrace, mám za sebou umělecké školy, kde samozřejmě prošla jsem takovým tím drillem, kde jsme stáli u prkna a měli jsme napnuté papíry na dřevěné desce, malovali jsme poctivě tuškou, uhlem, zátiší, portréty, od nějakého druhého ročníku jsme malovali i dámské akty a bylo to skvělé, ale vlastně s nástupem na vysokou školu, kde jsem studovala animaci, jsem si osvojila techniku digitální ilustrace na tabletu a vlastně tuhle techniku používám až do dneška. Mm-hmm. Takže dáváš přednost tý digitální než tý... U mě zatím jako vítězí ta digitální, je to hlavně kvůli zakázkám, které mám, protože u té digitální ilustrace je možnost potom snadného formátování, úprav, přenesení děl do té digitální podoby. Vlastně v momentě, kdy dělám něco pro knížku, pro vydavatelství, není problém tu ilustraci rovnou poslat v potřebné velikosti, nemusí se skenovat, nemusí se nafocovat, což je vlastně velká úspora času, veliká výhoda. Ale poslední dobou mě to láká, i vlastně po poslední vernisáži mi tak trošku chybí takové to jako klasické k tomu postavení se, to umatlání se těmi barvami, dát si ten čas na to malovat jeden obraz, třeba klidně týden, vracet se k tomu, cítit ten pach těch olejových barev. Takže určitě se k tomu mám v plánu brzy vrátit. Ale v momentě, kdy dělám zakázky, na které tlačí čas, tak vždycky sáhnu po té digitální ilustraci. Jasně, chápu. Už tady zmiňovala, uhel nebo tuška? Tuška. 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 A to nejen na oči, předpokládám. Tak. Jasný. Realita nebo fantazie? Tak teď jsi mě dostal. Půl na půl. Já si myslím, že ono jako je super žít v realitě a nějakým způsobem být nohama na zemi, ale kdybychom neutíkali do fantazie, tak na nenapadne spousta nápadů, spousta zajímavých věcí, věci, které se dají realizovat, přetvořit potom tu realitu. Takže určitě ty útěky do té fantazie musí být. Fajn. Samota anebo společnost? Společnost. Jo, jsi společenský typ, nejseš? Společenský typ, hlavně od té doby, co pracuju sama na sebe. Aha. Najednou vlastně pracuju z domu, kde jsem celý den zavřená. Samozřejmě mám nějaké meetingy, cally, ale ta práce v tom týmu je mnohem víc jako obohacují. Víc obohacuje, tak bych to řekla. Takže dřív, když jsi pracovala v tom kolektivu, než když teď děláš sama na sebe, tak tě to jakoby teď to schází? Je to fajn pro tu tvůrčí práci, kdy si opravdu potřebuju sednout a mít třeba jenom 3-4 hodiny, opravdu se soustředit na tu práci. Ale v momentě, kdy pracuje člověk v kolektivu, který je různorodý, který je poskládaný z lidí, kteří mají různé schopnosti, ať už je to třeba marketing, jazyk, ilustrace, video, fotografie, nebo napříč jako všemi různými výtvarnými i nevýtvarnými obory, tak to je to, co člověka posouvá, to je to, co ho inspiruje. Doma má člověk maximálně Google a potom teda ty časopisy, magazíny, ale to člověku nikdy nedá tolik jako bavení se... jako bavení se s lidmi. Aha, fajn. Sport anebo hudba? Sport. Sport? Sport, ano. Hudbu neposloucháš moc? A moc ne, jako podivu. Víš, já myslím jako při tvorbě třeba, jestli se nepustíš nějak něco, ne. Ne, ku podivu normálně mě to ruší, jedině v autě. V autě při dlouhých jízdách to si vždycky jako pustím, to si tleskám do volantu a tancuju si za volantem. Ukazuješ tomu pašákovi, ať se jako uklidní, že tobě to ne. To ne, spíš jako lidi koukají a bojí se, že třeba nemám jako nějaký epileptický záchvat. A když teda ten sport, tak kolektivní sport nebo individuální? Individuální, doma. Doma jo. Si ráda zacvičím. No vlastně celá moje práce je hodně o tom sezení za počítačem. Jsou to opravdu jako tvrdě vysezené hodiny, 16 hodin za počítačem, zhrbená záda, takže často se jako ohýbám, ohrbím. A ono vlastně s přibývajícím věkem se to jako to na tom těle potom jde čím dál tím víc poznat, že? Potom
Když potom přijdu párkrát do Jelena, kde ochutnám tady ty skvělé dobroty a dortičky Klárky Řezničkové. Jo, takhle, no, tak to je pravda, že jestli jsi oblíbila zrovna výtvory od Klárky, tak pak to cvičení je potřebný, to chápu. Ne, samozřejmě výtvory Marka Fichtnera a celého jeho týmu jsou úžasné, ale tím, jak jsem hodně na sladké, tak se mi často zdá o Klárce. Jasně. To mě rozbývá. Když už teda, jak jsi říkala, že hudbu moc neposloucháš, ale když už bys měla na výběr buď někam na diskotéku, do baru, anebo na ples, tak kam bys šla? Asi na ten ples. Jo? Já už jsem asi na ty diskotéky stará. Ale ne. Ano, já jsem prosím pěkně stará. Tady když vidíš potom, když se jako tady pořádá jako čím dál tím častěji nějaká akce a hraje ta hudba, tak rozhodně stará nejseš a myslím si, že si to tady užívají daleko, daleko, daleko starší lidé, takže ale preferovala se raději ples, šla bys raději na ples. Na ples, hezky se učesat, nalíčit, dát si ty boty na tom podpatku. Prostě hlavně potřebuješ to mít jako společenskou událost. Ano, tak to přece ty diskotek, no já už moc nevydržím být dlouho vzhůru. Jste na tom plese taky člověk, teda musí být, ale asi mám radši takové ty akce, kde si můžu užít tu společnost těch lidí, kde můžeme konverzovat a přes tu hudbu na té diskotéce moc lidí neuslyším a většinou skončím u toho, že někde postávám s tím drinkem a vlastně jenom postávám anebo šlapu zelí na místě. Takže potom no to taky ale příjemný. Teď mám tady zvířecí okénko, ryba nebo pták. A teď nemyslím jako čistě jako pojem, jako fakt jako ryba, pták, ale když na to zaměříš, i třeba kdybys to měla kreslit, jako kdybys to měla malovat prostě, tak co bys si raději kreslila, ptáka nebo rybu? Asi toho ptáka, myslím, že kvůli takové té zajímavé tvárnosti toho těla. Aha. Nebo na takovou první dobrou mi ten pták evokuje více možností než ta rybka. Samozřejmě je opravdu obrovské množství ryb, ale pro mě asi ten pták má nějakých víc barev. Nevím, možná tím, že je to opeřenec, není v té vodě. A když si teda představíš, říct, když si ho představíš a teď bych ti řekl, namaluj mi ptáka, tak namaluješ ho jako letícího, sedícího, s roztaženýma křídlama, Asi ti namaluju supa. Jo, supa by si kreslila? Supa, mně se vlastně líbí ta kombinace opeřeného těla a holé hlavy. Aha. Je takový jako pták, který vypadá na jednu stranu strašidelně, ale na druhou stranu hrozně vtipně. Navíc má krásné černé lesklé peří, je obrovským. A byl by letící nebo sedící? Sedící. Jo, nekreslila by si? Sedící, ne. Sedící ho nad nějakou dobrou baštou. Takže mršinu. No ty tam potřebuješ prostě něco. Když se teďka bavíme o tom jídle, tak jsi automaticky spojila ptáka s jídlem, sup, mršiny. A když teda jsme u těch zvířátek, tak pes nebo kočka? Kočka. Jo? Ukradla jsem sousedům kočku. Takže máš kočičku doma? Mám doma kočku, která mi dennodenně zahřívá postel. Byla původně sousedů, už zůstala nějakým nedopatřením u nás, tak jako čekám, kdy mi přijdou jako klepat na dveře. Co sousedí na to? A zatím se, jako, je to takové veřejné tajemství v naší ulici, kde teda jako všichni to o tom vědí, ale nikdo to zatím neřeší napřímo se mnou. Čekám, jestli třeba nebudu mít nějaké anonymy, nebo nějaké... Prostě jste si osvojili sousedovi kočku, fajn. A poslední otázku mám na každého stejnou, takže jestli jsi sledovala Elišku pod zemkou, tak určitě jsi slyšela, co bylo první, slepice nebo vejce? A teď si mě dostáváte. Asi musíme do mikrofonu. Já se omlouvám, promiňte kluci, omlouvám se. Slepice nebo vejce, no tak... Tak teď opravdu nevím, co říct. Tak se přikloň k něčemu a nepřemýšlej nad tím. Co ti první napadne? Já mám normálně blackout. Ne, blackout, takže, ne, vůbec mi to nemyslí. Prosím tě, můžeš mi říct nějakou statistiku, jak odpovídají ostatní? Ale aby ti řekl pravdu, já jako dnes... při posledním rozhovoru jsem měl Honzu Punčocháře, který mi řekl, že byla první Sparta. První Sparta, dobře. Takže vybral tu cestu, která mu byla nejbližší. Ale já nenutím, jako jestliže na to nemáš nějaký názor, řekněme, že prostě úplně v pohodě, neřeš to. Fakt dáme to vejce. Nemám vejce? K tomu důvod, ale dáme vejce. No tak to je v pořádku, vidíš, vybrala jsi, to je v pohodě. Rodina, rodiče, sourozenci, je někdo umělecky založený, nebo jako podědila jsi to? Je někdo výtvarník nebo ilustrátor? Dědeček byl knižní grafik. Aha. Dědeček byl výtvarník, byl velice oceňovaný, dostal několik cen za nejkrásnější knihu Slovenska. Ale... Dědeček je Slovák? Ano, já jsem Slovenka, dostala jsem české občanství až na střední škole. Dlouho jsem na něho čekala.
Takže celá rodina je česká. Babička vlastně se věnovala loutkovému divadlu. Šila loutky, navrhovala, dělala scénografii. Maminka ta taky podědila umělecké geny, ale už se tomu potom nevěnovala. Více šla tou formou ekonomie cestovního ruchu. A... Proto mají taky tu cestovní kancelář. Cestovní kancelář. No, takže všechno jako po dědovi. Takže stejně jako Eliška to máte prostě v genech. Já doufám. Když, jako zase, když si potom srovnám ty dědovy kresby, tak to je prostě nebe a dudy. Mám pocit někdy, že jsem takové to jablko, které se zakutálelo hrozně daleko od stromu. Já jsem tam měl vlastně ještě jeden duel a ten jsem se jako nechal až na pozdější. K tomu se za chvilku dostaneme. Teď jsme to úplně připomněla, že jsem to vlastně nepoužil, že to nechám skoro až na konec a pak jsem to úplně zapomněl. Kdy jsi objevila teda ten talent? Kdy jsi začala, prostě vzala tu tušku do ruky a začala si malovat a kreslit? A já od malička, už třeba od roku, dvou, tří, protože jsem trávila spoustu času u dědečka, u babičky. Máma mě měla v mladém věku, takže ještě studovala na vysoké škole. Babička s dědou mě měli vlastně péči, myslím, na 3 dny v týdnu. A děda tě maloval. Přesně tak, já jsem se pořád prohrabovala, mu povalovala dědovi v ateliéru. On měl obrovský stůl, na něm měl plno vysázených jako grafických pravítek, pastelek, fixek, všeho možné. Byl to vlastně jeden obří stůl plný barevných věcí, barevných papírků. Já jsem začala všechno vlastně jako šahat do ruky a brát do ruky. Potřebovala jsem si na všechno jako patlat. Dělala jsem dědečkovi jako bordel na tom stole, tak on vždycky by mě zabavil, tak mi vymyslel nějakou kreativní činnost. Například mě nechal stříhat Pantone vzorníky a nalepovat si ty jako barevné políčka na nějaké jiné papíry. Prostě cokoliv, co bylo jako tvořivého, rukama, prstama. A takže vlastně rodina tohle ve mě rozvíjela už od malička nějakým způsobem. To je krásný. Tvoje studia. Už jsi zmiňovala, že nějaký umělecký školy máš. Tak co pak jsi vlastně vystudovala? Kde pak jsi to studovala? Všechno na Moravě. Všechno na Moravě. Všechno na Moravě. Začala jsem vlastně střední uměleckou průmyslovou školou, kterou jsem měla tak trošku už jakoby nalajnovanou úplně od toho malička. Protože jsem byla dítě, tak mi říkali, no a když budeš jako hezky kreslit, tak potom půjdeš na uměleckou školu. No a najednou přišla 9. třída, rozhodování, takže přišla přihláška do Uherského Hradiště. Tam jsem si vybrala design obuvi. Takže jsem 4 roky poctivě šila na starých baťovských strojích, stříhala kůži a reálně jsem šila boty. Brousila jsem podpatky, dělala jsem podešve, kolikrát ze dřeva. Byla to taková velmi zajímavá doba, kdy jsem to ještě ale neuměla moc ocenit. Já jsem byla hrozný rebel. A mě bavilo teda kreslit, ale nebavilo mě jako těma rukama dělat, nebavilo mě šít. Takže jsem to ani nebyla moc dobrá. Takže jsem tam měla i problém s učiteli. A radši jsem trávila čas na dvorku, než za těmi stroji. Ale paradoxně jako víc jsem se potom našla v té ilustraci, kde jsme tou ilustraci trávili třeba polovinu toho školního času. Mm-hmm. Opravdu nás nutili stát třeba půl dne za tím stojanem, půl dne jsme otrocky malovali, takže jsme začali třeba jablíčkem, geometrickými tvary, učili jsme se dělat jako rovné linky bez pravítka, učili jsme se malovat portréty. No a už jsem to říkala vlastně na začátku a od druháku jsme začali malovat akty, což bylo zajímavé. Měli jsme asi 50-letou modelku a před každou hodinou té kresby nebo malby jsme měli úvod do anatomie, kde jsme se dívali na postavu člověka v nějaké póze, samozřejmě jako s kůží, s hlavou, s tělem a pak na svaly. Nám učitelé vysvětlovali, jak fungují vlastně svaly v ruce, jak fungují kosti, jak se ohýbá ruka a třeba až po nějaké půl hodině, hodině. Takže anatomie de facto, anatomie. Ano, samozřejmě jsme to nebyli jako doktoři, jako že bychom se učili jako název každého svalu, ale ukazovali jsme si, jak funguje to tělo dřív, než jsme začali kreslit, až potom jsme šli kreslit. No ale vlastně už na té střední škole mě tak začalo jako to táhnout k témalbě těch jako žen, těch ženských témat, ženských figur. Měli jsme večerní kresbu, kde se nám svlékla modelka pouze do kalhotek, pózovala. Každých 15 minut měla jinou pózu, my jsme museli opravdu jako rychle malovat tou tuškou. Takže byl to takový jako velmi zajímavý drill. A tam možná můžeme navázat teda tu moji otázku, mužské anebo ženské tělo? Ženské tělo. Ženské, je to vlastně taky ještě od malička, kdy děda vlastně pracoval jako grafik v tiskárnách, tak vždycky nosil domů playboye. A já jsem u babičky dědy trávila celé 2 měsíce v kuse, že jo, na horách.
Nechodila jsem moc mezi děti, moc dětí tam nebylo, takže jsem buď tvořila, nebo jsem si četla, no a samozřejmě... Prohlížela Playboye. Tak jsem opravdu děda měl takovýhle velký štos jako těch Playboyů. No a já jsem si potom jako prohlížela ty Playboye, ano, v těch jako 80. 90. letech ty Playboye byly opravdu jako kvalitní magazíny. Nebylo to něco, jako na co se lidi dívali, a teďka nevím, co jsem chtěla říct, skrz bíle, nebo... Skrz prsty. A byl to kvalitní magazín, lifestyleový pro pány, a byly tam vlastně rubriky... Myslíš, že teď už není? Myslím, že okolo od těch 90. let do toho milénia to tak trošku upadlo. Když si to jako srovnám, tak ty fotografie těch žen byly krásné, byly erotické, ale nebyly lascivní, nebyly laciné. I ty články, ty obsahy. V té době opravdu to byl jako krásný magazín pro mě jako pro dítě. Že to asi jako není úplně vhodná literatura a asi Disney pohádky by byly lepší. Samozřejmě ty jsem měla taky, ale ty Playboye prostě táhly. To se lepší než nějaký Fantastik nebo něco takového, co tady taky bylo v té době. Může být ráda, že děda nenechal volně nějaký takovýhle... Tak to jsem neviděla. Hodně erotický, až vulgární časopisy. No ale vlastně nějak jsem tako trávila hodně času prohlížením těch ženských těl. Potom se to vlastně, jsem se vyučila jako malovat na té střední škole. A od té doby mi to nějak jako zůstalo. A ve spojení taky jsem žena. Ve svých ilustracích řeším hodně ženská témata, takže potom se to vlastně všechno prolíná a nabízí se, proč jako maluju především ta ženská těla. Proto ta otázka, protože jsem kolem tvých děl chodil dost pravidelně, de facto denně, a jen tak mě napadlo, jako, že tam fakt není ani, de facto máš nějaký obraz, jako kde máš mužské tělo? Já jsem ho nezaregistroval. Byly tam náznaky rukou muže, to jo, ale nebo silueta, ale abys tam měla vyloženě, jako máš ty ženský těla, tak mužský snad ani jedno. Jo, mužské těla nebo mužské figury jsem kreslila více pro zakázky. Mm-hmm. Ať už to byly například obrazy na zakázku, které byly víc portrétové, nebo pro noviny a magazíny, například pro Hospodářské noviny, pro magazín Ekonom. Jsem nějaký ten rok tvořila politické ilustrace anebo ilustrace ekonomického rázu, například o nějakých značkách, o jejich majitelích. A v té době jsem převážně malovala teda muže. Ale bylo to vlastně, byly to úplně jiná témata. Mm-hmm. Všechno vlastně ekonomie nebo politika. Takže erotika mužská, jakoby, nebo jako to nahý mužský tělo. Jako nahý ženský těla se u tebe pohybují velmi, velmi často, je to tak? Ano, ano. Ale nahý mužský jsem neviděl. Nahé mužské čověče. Dlouho se neobjevily v ilustraci. Nevím. Asi je to tak, jako, že co mě napadá všechno, když si skicuju do notýsku, tak všechny ty nápady, které mám, jsou o ženách. Ale zamyslím se nad tím, možná je to na čase, protože je pravda, že kdykoliv udělám výjimečně jako mužskou ilustraci, tak potom mám mnohem jako větší ohlasy než ty ženské. Takže kdybys mohla jako udělat nějakého... Kdybych udělala muže... Hezkýho chlapa, tak bys mohla mít velký úspěch. Jako holkám na tričko si myslím, že by to bylo ideál. Ne, každopádně z té doby, co se teda dělala pro ty hospodářský a tohle, tak jak jsi říkala, tak tam jsou asi ty politický, jo? Ty, co tady visely. Ano. Ten náš pan prezident slavnej a různý jiný tvoje krásné výtvory, kde se věnuješ hodně politice a myslíš, že jakoby bylo to pro tebe jednodušší kreslit tu politiku? A nebo to, co si cítila ty holky a ta těla těch žen a prostě jak to máš? Určitě ty ženy. Všechny ty ilustrace vlastně do novin nebo do magazínu Ekonom byly k nějakému článku, většinou o značce. Mm-hmm. Ale vzhledem k tomu, že to byly pro mě někdy jako vzdálená témata, tak jsem skončila často potom u portrétní ilustrace, buď majitele určité značky, anebo vlastně nějaké té pánské figury ve spojení právě s tou značkou. Ale bylo to vlastně hodně k článku. Nebyla tam určitá, jakoby, nebo měla jsem určitou volnost toho zpracování, ale samozřejmě nemohla jsem si dovolit úplně jako všechno nadrzo. Ty ilustrace měly úplně jiný charakter. Ty ilustrace neměly jako zábavný charakter, ty ilustrace měly mít informativní charakter. Mm-hmm. Takže najednou to vyžadovalo úplně jiný přístup a úplně vlastně i jinou jako formu té nadsázky, která najednou... Nebo ta ilustrace najednou byla víceméně bez vtipu a opravdu jenom jako informativní anebo portrétní.
A teď, když seš jakoby vlastně sama na sebe, cítíš se svobodná v tomhle, že si můžeš pracovat, co chceš a nikdo ti do toho nekecá? Teďka vlastně ano, protože po těch několika letech, kdy jsem ukazovala svoji tvorbu právě skrz magazíny a knihy, tak mě začali oslovovat lidé, kterým byl můj styl blízký. To znamená, v momentě, kdy přijde zakázka, tak už většinou po mně nechtějí nailustrovat něco, co u mě neviděli. Ale chtějí vybírají vlastně, si pro ten tvůj styl. Ano, vybírají si mě pro můj styl, někdy i pro ten ostrovtip, který je v těch ilustracích, někdy i pro tu drzost, takže většinou každý klient, který mě už osloví, tak mě osloví na základě nějaké předchozí zakázky, kdy to viděl a chce něco podobného. V čem vlastně já získávám potom volnost, že nejsem tlačená do něčeho, co třeba mi není vlastní. Hezký. Už jsme s Eliškou probírali tady, jak se učíš, nebo jestli už ses naučila nacenit si svoji práci. Horko těžko. No, protože to je, to právě jsme se bavili s Eliškou, že to je vlastně jedno z témat, který se na školách neučí. Tam ti neřeknou, učíte si za hodinu nebo za tohle tolik. A jak ty to teď vlastně jakoby máš? Už se dokážeš nacenit svoji práci nebo ještě ne? Teď už si ji dokážu nacenit. Samozřejmě ke každému zadavateli přistupuju jinak, protože každý zadavatel má jiné finanční možnosti. A já nemám ve zvyku odmítat zakázky. Hlavně, když jsou hezké. Samozřejmě stalo se mi párkrát, že jsem nějakou zakázku odmítla, ale to se stalo jenom ne kvůli financím, ale kvůli tomu, že byla třeba daleko mému stylu. Postupem času jsem se naučila, že pokud přijde nějaká zakázka, která mi vyloženě nesedne, tak je vždycky lepší posunout někomu, kdo dělá daný styl, kdo, o kom vím, že by ho to bavilo více než mě, protože já bych se potom na tom zasekala, trávila bych na tom potom moc času, trápila bych se na tom, na tom výsledku by to šlo hrozně vidět. Takže když přijde něco takového, tak to posouvám dál. Ale co se týče těch financí, té cenotvorby, a vždycky se s tím klientem snažím nějak domluvit. To znamená, pokud vím, že klient má omezený budget a nemůže mě adekvátně zaplatit, ať už můj čas, tak se domlouváme potom třeba na naturáli. Dejme tomu, pokud je to značka, tak já dodám ilustrace, oni mi za to dají finance. Kondomy. Třeba. Ne, kondomy ne. Na celý život. Ne, potom často třeba vydavatelství mají menší budgety než třeba velké značky, které jsou jakoby fashion značky. A tam se potom domlouváme tak, že mám, dejme tomu, finance, plus dostanu knížky, anebo si můžu objednat nějaké další knížky, nebo dostanu magazíny, anebo potom, pokud má klient menší rozpočet, tak dejme tomu, si to potom nahrazujeme jako v PR-ku. Takhle, ještě se mi asi nestalo, že by řekla, prosím vás, vy máte málo peněz, já vám to neudělám, nezlobte se. Ale sama si přitom, když jsem položil tuhle otázku, tak si sama říkala, že se to těžce učíš. Je škoda, že tady není prostě podvědomí někdo, kdo by měl říkat, protože spousta lidí říká, tyjo, za tohle ten obraz tolik peněz. Jo, ty částky, které tam jsou, oni zatím nevidí, že ten třeba ten velký obraz, co tady visí, jak dlouho si mohla třeba tvořit tak ten velký obraz, který visel nahoře. Zhruba týden. Takže zhruba týden, ale je to tím, že třeba ono, ta technika není až tak složitá. Po tolika letech, co kreslím, tak tam vlastně nejde o to, že bych jako malovala 20 cm čáry, dva dny. Jde spíš o to, že mám nějakou představu v hlavě, mám nějakou skicu a pak si začnu zkoušet. A zkouším různé pozice a třeba zjistím na další den, že ta pozice se mi nelíbí, tak to na druhý den přemaluju znovu. Nebo na třetí den zjistím, že se mi nelíbí barevná kombinace, takže zkouším nové barvy. A vždycky na každém obrazu pracuju třeba 3 hodinky a pak se k tomu vrátím až na další den. Jo, protože pak už by to bylo kontraproduktivní. Ano, a někdy je to třeba na první dobrou, někdy se mi podaří prostě obraz vyšvihnout za 4 hodinky a někdy opravdu na tom pracuju týden, někdy se k tomu vrátím třeba až za další týden. Je to o tom, ale zase asi zpátky k té cenotvorbě. Je to podle mě věc, že buď musí mít člověk drzost a chodit za těmi lidmi a ptát se, hele, kolik bereš. Takhle jsem to taky dělala. Samozřejmě potom je rozdíl. A pomohli ti někteří takhle jakoby kolegové nebo lidé? Ano, ano, pomohli určitě lidi, kteří něco, mám dobrou zkušenost v tom, že lidi, kteří něco tvoří, tak mají tendence pomáhat ostatním, juniorním. Vždycky jsem se samozřejmě bála nějaké té interakce s lidmi. Bála jsem se zvednout telefon, někomu zavolat, zeptat se o radu. Bála jsem se kontaktovat třeba lidi, které neznám, jestli by se mnou nechtěli pracovat, ale ti lidé, kteří opravdu jako tvoří, mají tu zkušenost, sami si museli projít něčím podobným, tak o to více snaží pomáhat jako juniornějším lidem. Mm-hmm.
Takže až ty budeš seniornější, tak budeš pomáhat těm juniorním, když za tobou přijdou a už pomáháš. Už pomáhám vždycky, když mi někdo napíše, tak se snažím pomoct, dát rady, nebo například pokud mi někdo napíše s nabídkou práce, o kterou já nestojím, tak vždycky třeba snažím poslat 5 kontaktů na lidi, kteří by pro tu práci byli vhodní. Nebo pokud já nevezmu zakázku, tak rovnou dávám kontakty na lidi, kteří ji vezmou. Myslím, že tohle je strašně důležité, protože i já jsem takhle získala několik hezkých zakázek, díky tomu, že například kamarádka zakázku odmítla kvůli mateřské dovolené. A nebo mě někdo někam doporučil, že hele, já jsem dělala pro tohohle klienta, nechceš taky, já ti dám kontakt, já ti tam napíšu, já tě propojím. A tohle propojování, pomáhání si navzájem je mnohem důležitější, než nějaké hraní si na vlastním písečku. Jasně. A pak je hodně důležitý to, co jsi vlastně zkusila a asi se ti to osvědčilo, že jsi oslovila agenturu, která se o tebe stará nějakým způsobem a ta ti vlastně pomáhá s tím tvořením těch cen a získáváním zakázek, je to tak? Ano. Ano. Samozřejmě je to vlastně už ta agentura vlastně nastoupila až po nějaké době, kdy já už jsem ty zakázky tvořila, takže jsem si naučila říkat se nějakou tu cenu, naučila jsem se, kolik asi stojí hodina mého času, naučila jsem se, kolik stojí nějaké mé dílo, pokud je použité v časopise, v knížce nebo pro značky. Ale byl to opravdu jako pokus omyl. Podle mě ten člověk se fakt musí naučit tak jako pokus omyl. Mám za sebou určitě roky, kdy jsem dělala spoustu zakázek zadarmo, jenom proto, abych získala jméno. Marťas, můžu jedno? On se nám za chvíli se nám vrátí z režie a dostaneme, já nevím, jestli ještě taky, já si dám ještě jedno, teda, aby se nám ještě mám uvidí, pohodě, já až potom dopiju. Tam teda to zastoupení, oni ti schání ty zakázky, a oni ti schání i prostory, kde můžeš mít vernisáže, je to tak, jo? Výstavy? Ano, tak to. Samozřejmě máme spolu určitý typ smlouvy, kdy vlastně tím, že já mám ještě nějaké klienty, kteří mě oslovují z historie, nebo mám kontakty, které jsem si budovala poslední roky, tak mě agentura nezastupuje exkluzivně, protože se vlastně pořád ozývají mý klienti, pro které už jsem pracovala, takže tam potom by nedávalo smysl, abych já potom ještě propojovala své ty ex-klienty nebo své klienty z historie s agenturou, takže mám vlastně polovinu zakázek na základě nějakých předchozích spoluprací a potom samozřejmě se snažíme s agenturou i zhánět nové zakázky. Jasně. A to už potom nechávám na svém agentovi. Tak máš za sebou ilustraci knihy, je to tak? Ano, několik knih. Jak jsi dostala k ilustraci knihy? Já se to až jako trošku stydím říct. Proč pak? Přes svůj pornoweb. Jo, ty máš pornoweb. Ilustrovaný jsem měla kdysi dávno. Já se na to napiju s dovolením. Tak vidíš, tak to je téma, který jsem měl vědět hned a měli jsme hodinu se o čem bavit. A v tom pornowebu byli i muži. Ano. Já jsem kdysi... Takže neříkej, že jsi nemalovala mužská těla, malovala mužská, akorát si tady nevystavovala. Akorát se mi tady nevystavovala, ne, ale to byl totiž hrozný debakl. A já jsem ještě na škole získala krásnou zakázku pro Becherovku Le Monde, která se rozhodla udělat limitovanou art edici. A Becherovka oslovila naši univerzitu ve Zlíně a poptali ilustrátora, aby posílali portfolia. Na základě těchto portfolií vybrali užší kolo a v užším kole potom byl rozstřel, ze kterých vzešli dva ilustrátoři, kteří potom vyrobili limitovanou edici těchto lahví. No a tím, že to byla jako první zakázka, já jsem končila školu, tak jako mama začala říkat, hele, udělej si web. Měla bys si udělat web, aby to lidi viděli, aby si prostě potom jako získávala ty zakázky. A to bylo před nějakým jako 15-20 lety pomalu. Takže maminka byla vlastně tvoje první agentura, která tě zastupovala. Ano. No jenomže v té době já jsem ještě nebyla grafik. Já jsem neuměla pořádně dělat ve Photoshopu. Já jsem všechno dělala spíše ručně. Dělala jsem vlastně v digitálu jenom ilustraci, ale něco jako webová grafika mi bylo jako na míle vzdálené. Takže mě napadlo si namalovat ten web jako komiks. Bylo to vlastně koncipované tak, že první políčko bylo. Ráno vstanu, obleču se, přemýšlím, co budu dělat. Pak teda něco navrhnu,
Jenomže já jsem si do toho webu mezi ty obrázky dala i nějaké erotické ilustrace, které jsem měla v šuplíku. Byla to například scéna z orálního sexu, byla tam scéna, kdy si děvče vlastně holilo přirození ve vaně. A tím, že jsem si vlastně do toho komiksu zahrnula tyhle jako obrázky jako referenci a tím, že jsem byla jako velmi špatný webový grafik, tak to bylo potom jako velmi špatně pochopitelné. Ten celý web se najednou začal číst, takže aha, fajn, ráno vstanu, oholím se, něco navrhnu, potom poskytnu někomu potěšení, pak zase něco navrhnu a byl z toho takový jako hrozný paskvil. Jenomže z té euforie, jakože já jsem student, ježišmarja, já mám svůj první web, začátky Facebooku, tak jsem si prostě dala odkaz na ten svůj Facebook, hele lidi, já mám první web. A ono se to stalo virální. Protože ono to bylo tak strašně špatné. Ono to bylo špatné po grafické stránce, bylo to špatné po obsahové stránce. Měla jsem tam překlepy, byla to prostě čistá tragédie. A tím, jak to bylo špatné, tak si z toho lidi začali dělat srandu a posílat si to. A najednou jsem udělala virál a já jsem ani nevěděla, co to ten virál je. No a najednou se mi začali ozývat jako cizí lidi. A půlka lidí říkala, hej, ježiš, haha, to je sranda. Půlka lidí říkala, ježišmarja, to je tragédie. Najednou mě lidi zvali do cizích diskuzí na internetových fórech a já jsem tam najednou četla jako o sobě věci, jsem se jako koukala a tam jako lidi psali, že no jako děvče by mělo jako ukázat jako portfolio práce, to, co jako člověk umí a tahle holka jako dokázala, že neumí ani namalovat penis. A tohle tam lidi začali psát a já jsem vlastně vůbec nechápala, co se děje. Byla jsem ve Zlíně, mimo Prahu, mimo marketingový svět. No ale vlastně našli se mezi těmi lidmi lidé, kterým se to líbilo a kteří mě oslovili na nějaké spolupráce. Mezi těmito lidmi právě byli lidi z agentury, kteří mi nabídli první smlouvu, moji první práci po škole a byli tam vlastně lidé jako Michelle Losekut, úspěšná spisovatelka a školitelka sociálních sítí, která tehdy pracovala v Martinusu a nabídla mi spolupráci na knižních záložkách. A v ten moment se nějak ta moje tvorba dostala víc do podvědomí. Začala jsem dělat drobné zakázky, na základě těch zakázek se mě lidi začali pamatovat a oslovili mě dokonce i na seriózní spolupráce, jako jsou například knížky. A vlastně prvním člověkem, který mě takto oslovil, byla právě ta Michelle Losekut, která měla krásný projekt s Milošem Říhou, ředitelem Skautského institutu, a jmenoval se to Bez jablka. A byly to vtipné sloupky a na mužsko-ženské vztahy a nebo mužsko-ženskou jako tématiku. Mm-hmm. Takže vždycky si dali nějaké téma vztahu, dejme tomu hádka, rozchod, první společná dovolená, Vánoce. A každý na toto téma napsal nějaký zajímavý jako text. Ty texty byly opravdu hrozně vtipné. Oni se rozhodli vydat blog a k tomu oslovili mě jako ilustrátora, abych každé to jedno téma zpracovala po té výtvarné stránce. Takže ty vlastně vyzkoušeli, jestli umíš kreslit i něco jiného než erotiku. Ano, ku podivu začátku taky jsem měla tendence do všeho spát bradavky, všude jsem kreslila Michelle na hatou, Michelle mě s každou jednou ilustrací, nebo aspoň ze začátku musela umírňovat, a říkat mi, hele Baru, to je prostě seriózní literatura, to má být vtipné, to nemá být erotika. Takže, ale po nějakém čase jsem se naučila Michelle kreslit jako spodním prádle, přinejmenším. A lidi to bavilo. Lidem se to líbilo, lidi si to sdíleli, samozřejmě hlavně díky těm textům. Takže já jsem se tak jako trošičku jako svezla na té vlně té humornosti. A jsem vlastně i ráda, že mě Michelle dala nějaké mantinely, ve kterých mě umírnila, ve kterých mě nasměrovala a naučila mě, že ilustrace můžou být zajímavé i tím, že jsou třeba vtipné a nejenom nahaté. Což vlastně jí takže, jsem pořád takže nebejt Michelle, tak bys kreslila furt jenom nahé. Asi ano. Takhle, ono jich přesto zůstalo poměrně dost nahých. Musím teda říct, že jako na hodně obrázcích jako je vidět ta nahota, ale to už asi v tobě zakořenil ten děda s tím Playboyem nejspíš. To už ti asi... Ale to bylo všechno se vším, ale to byly Playboye, byla to střední škola, kresba aktu. Bylo to vlastně všechno dohromady, no. Ale vlastně právě skrz to Bez jablka jsme dostali první jako knižní nabídku. Nebo teda respektive Michelle Miloš dostali knižní nabídku na knihu a vydali jsme spolu vlastně první knihu, kde jsme byli všichni tři spoluautoři. A potom na základě toho mě začali oslovovat další lidi nakladatelství, magazíny. A máš ještě nějakou knihu?
Ne, jenom tuhlectu. A pak už mám samozřejmě, no ještě jich pár bylo, kterých bylo více ilustrovaných, ale pak už to šlo více spíš jenom do obálek. Mm-hmm. Protože ono vlastně, tím, že ta kniha měla velký úspěch už jako blog, tak na ní nakladatelství alokovalo více peněz, takže jsme si mohli dovolit mít tu knihu barevnou. Ale většinou jako platí pravidlo, že pokud autorovi vychází prvotina, tak je knížka černobílá a má barevnou pouze obálku. Vychází to všechno vlastně z nějaké kalkulace na knihu, kterou dělají tyhle ty nakladatelství. Takže ne, vždycky je tam ten prostor dát do knížky třeba 20 ilustrací, pracovat na tom rok, pracovat na tom půl roku. Ta Bez jablka byla výjimka, protože jsme opravdu jako rok pracovali na textech a až pak vyšla ta kniha, která byla vlastně sbírka už hotových věcí. Ale v momentě, kdy lidé poptávají ilustrace pro knížku, tak většinou nemají čas na to, aby vlastně k ní půl roku vznikaly ilustrace. Ten knižní svět je velmi rychlý, je hodně daný vánočním trhem, a nebo potom jako letní sezónou, kdy lidi odjíždí na dovolenou, kupují knihy. Takže tam opravdu je potřeba dělat ty ilustrace velmi rychle a zároveň samozřejmě respektovat nějaký budget na knížku a neudělat jich vlastně 300 celobarevných jako ilustrovaných stran. Rozumím, rozumím. Máš nějaký svůj vzor? Jsi ilustrátorský, umělecký? Ano, tak, ilustrátorský, umělecký. Ilustrátorský, tak. Umělecký. Je jí určitě více. Já vlastně začínám vždycky tvořit tím, že třeba jenom týden koukám. V momentě, kdy přijde nějaká zakázka a já vím, že mám na ní třeba 2-3 týdny čas, tak strávím tím, že nad ní týden přemýšlím a dívám se kolem, dívám se do magazínu, dívám se do výtvarných knih, dívám se na internet. I když mám dělat třeba ilustraci, tak se inspiruju u soch, u designu nábytku, u čehokoliv, může to být tvar, může to být barva. Takže potom jako těchhle výtvarníků, které sleduju, je obrovská spousta. Mm-hmm. Dělám si screenshoty a mám prostě plnou plochu počítače zaplněnou různými jako screenshoty uměleckých děl z jakéhokoliv soudku. Ale samozřejmě mám nějaké stálice, například je to britská ilustrátorka Polinor, která kreslí vnitřní démony, velmi jako taky vtipným, erotickým, milým způsobem. Zase erotika. Erotika. Ale ano. Polinor má úžasné ilustrace. A člověče, teďka si asi nespomenu na jméno, ale hodně sleduju lidi, kteří tvoří skulptury z papíru. Mm-hmm. A hrozně ráda se dívám na výlohy od francouzského domu, nevím, jestli to vyslovím správně, Hermes, kteří tvoří obrovské krásné barevné výlohy, buď z odřezku kůží, z papíru. Takže se často inspiruju těchto výtvarníků, a kteří ale tvoří více jako 3D objekty než ty ploché ilustrace. A máš člověka nebo osobu, která je pro tebe obrovskou inspirací, a nebo naopak kritikem? Tak samozřejmě kritici jsou největší rodiče. Takže rodina blízcí? Ano, rodina blízcí. Přítel? Přítel taky. Paradoxně ten si jako polovinu mých děl nechce doma vystavit, že jako bych měla radši malovat krajinky než tyhle nahotiny. Takhle přímo to řek? Tak to, měl problém s jedním mým obrazem. A je to vlastně... To je ten, co vysel tady nahoře hned při vstupu. Ano, přesně tak. Byla to ilustrace. Byl hodně erotický. No, nevím, který myslíš ty. Byl to vlastně můj autoportrét, kde jsem si přikreslila mužské koule a jsem takové jako rozvalené pozice, kde se jako škrábu na koulích, je tam obrovský nápis I love to scratch my balls. A... Tak ten tady nevysel. Ten, ale vysel. Ale ne nahoře. Vysel nahoře, ne nad schody. Jo? Takový veliký růžový byl. Tak možná vím. Tak já myslel, že ten druhej, ten v té sprše. A jo, tak to je sprše, ne. Ne, takže jsem vzala jako ten obraz domů s těmi koulami a to byl paradox, protože když tady visel, tak ženy chodily, chychotali se, fotili si ho, dělali si u něj selfiečka, každá jedna, která jsem dělala prohlídku, s tomu smála, ale muže to nechávalo velmi chladné. Nelíbilo se to vyloženě mužům, asi, že vlastně jsem si nakreslila sobě něco, co je jejich. Takže ty jsi vlastně jakoby zjistila i tady díky tyhle výstavě nebo vernisáži tu reakci těch lidí. Jo, takže zjistila si, že chlapi to jako přihlížejí a holkám se to líbí. Muži zase velmi dobře reagovali na knižní obálky, které byly paradoxně ženské. Aha. Jim se to líbilo, že ty obrázky byly jako zářivé, barevné,
Takže ku podivu muži spíše na ty slušnější ilustrace reagovali velmi dobře. Holky jsou prostě. Ženy na ty, to ne. Ale ženám se líbila ta erotika. Možná právě tím, že je to něco netradičního, anebo že já mám takové témata, které jsou jako drsné, a do těch ilustrací přenáším něco, co si třeba ženy myslí, ale neříkají to nahlas. A v momentě, kdy je to na té ilustraci černé na bílém a oni to vidí, stotožní se třeba s tou myšlenkou, tak pak se jim to líbí více. Jasně. No, měl jsem tady Andreu Santini Hlaváčkovou. Ano, ano. A fotila se zrovna u toho obrazu, podle mě nahoře. Marty Kubišové. Sdílela to, že je tvoje kamarádka a obdivovatelka, takže to je hezký, to se mi moc líbilo. Takže přítel je kritik a rovno inspirace, nebo ne? Přítel mi spíš dává takovou tu jako zpětnou vazbu, co třeba je únosné pro masovku, co už není únosné, protože potom často já můžu sklouzávat do takové té své bubliny, ale už se nedívám se na to, jak třeba moji tvorbu vnímají nezasvěcení lidi. Na to můj přítel, on tím, že má jako čistou hlavu, čerstvé oči, vidí to jako s odstupem, nevidí to tak jako já, která na tom třeba trávím nějaký čas, tak potom má na to vlastně úplně jiný pohled, což je potom jako taky fajn vidět to z druhé strany a nemít kolem sebe jenom všichni, kteří mi třeba říkají, hele, ježiš, to je super, to je super, to je super, no, jo. Ale mít prostě i něco z toho druhého soudku. No. Jasný. Kde nejraději tvoříš? Já mám takový sen, samozřejmě nejvíc jako tvořím doma, ale mám takový sen, že bych hrozně chtěla si třeba pronajmout nějaký apartmánek u moře na 3 týdny na měsíc. Je tam úplně sama, zapřít se a jenom s počítačem malovat, ráno si dát snídaní na pláži, odpoledne malovat, večer si dát drink, zase malovat. Takový jako svůj vlastní někde přímořský ateliér, tak doufám, že se mi to někdy podaří. A myslím si, že to je to, co by mě bavilo nejvíc. Mm-hmm. Ale samozřejmě teďka nejvíc tvořím doma. Jasný. Co tě nejvíc baví? No. Jako to vymýšlet, nebo potom to zrealizovat, anebo potom se dívat na ten výsledek? Co je pro tebe jako nejhezčí fáze té tvorby? Jako ten nápad? Nebo ta... Jako to přenesení na to plátno? A nebo potom ten pohled? Je to jak kdy, podle toho, jak to jde, Aha. Ale samozřejmě nejlepší pocit je vždycky ten pocit satisfakce. Když člověk to dílo odevzdá tomu klientovi, klient je spokojený, anebo si to dílo najde kupce, tak v ten moment se uklidním, protože pojďme si říct na rovinu, že vlastně moje práce je hodně jako depresivní, se jako dělám barevné věci, ale... Kreslíš erotiku barevně, to mi nepřijde zase tak depresivní, jako... Ne, je to o tom, že já mám problém s tím, že nejsem nikdy spokojená. Já něco začnu dělat a mě to přestane za chvilku bavit. Nebo začnu o tom pochybovat. Namaluju jednu věc a pak si řeknu, ne, to není dobrý, musím to předělat. Takže na to, abych já udělala jednu dobrou věc, dobrou pro sebe, to musím nejdřív 10x pokazit. Mm-hmm. A to je jako ta fáze, kdy to jako 10x kazím, 10x se mi to nelíbí, 10x to přemalovávám, dělám verzi V10 u každého obrázku, tak to je fakt jako steku k pláči a vám úplně říkám, ježišmarja, Stane se ti někdy, že uděláš verzi 1, z toho vznikne verze 15 a pak najednou zjistíš, že nejlepší je ta verze 1? Tohle se mi přesně stalo u knihy Jany Bernáškové. A tam vlastně k její první knize, jak přežít svého muže, se malovala obálku a měla jsem nějakých prvních, tam předali tady pivní mušky, nebo vinné mušky. Asi moc nepiješ. Měl takové jako stresu, že mi jako kolem pusy lítají vinné mušky alkohol. Jako alkoholik. Ne. A u Janky vlastně jsem měla... Začali jsme tím, že jsem udělala, dejme tomu, 8 černobílých nápadů. A Jana si vybrala 3. Ty jsem začala barvit, rozpracovávat. Spolu jsme to ještě dotahovali. Finální ilustraci jsem začala malovat. Udělala jsem 5 verzí té finální ilustrace. Ale Jana mi potom řekla, hele, ale mně se líbí ta skica. Já jsem jim prostě jenom tak jako do Messengeru poslala, vyfotila jsem obrazovku, poslala jsem jí, hele, tady je skica, koukni, já už na tom makám. Aha. A chtěla jsem jenom, aby viděla, že na tom pracuju. A vlastně se ukázalo, že jedna jako z těch prvních skic byla lepší než verze V6. A potom vlastně s postupem času jsem musela uznat, že jako má pravdu. Takže ono fakt je super sbírat ten feedback právě od nezainteresovaných lidí. Asi důležitá otázka pro posluchače. Kde si můžou koupit tvoje dílo, nebo kde ho můžou vidět? Tak momentálně už mám výstavu svěšenou, ale plánuju pop-up store v Nerudově ulici a někdy
okolo 3. týdne v listopadu. Tam určitě budou nějaká díla k mání, určitě to budu postovat na svých sítích. Samozřejmě se můžou podívat na e-shop mojí zastupující agentury Dvě média, kde jsou všechny díla k prodeji. A takže potom... e-shop Dvě média, tam máš, tam máš výstavu všech děl, která jsou k mání, jsou k zakoupení. A ano, tvůj porno web, ten už neexistuje. Ten už neexistuje, prosím pěkně. To je možná škoda, no. Ne, je to jsme dobře. Tady, jsme tady navnadili všechny. Kluci z produkce už teďko právě sjíždějí internet, jako hned tam strejda Google hledá jako Bára Balgová porno web a žádný ohlasy, takže. Ne, ten web jsem vlastně stáhla asi po 3 dnech, kdy se mi ozvala sama Becherovka a ozvali se mi jako, promiňte slečno, jako tím, že má znamená, jako máte naši značku v referencích a naše značka nesmí být spojovaná s erotikou, bychom vás chtěli poprosit, aby se to jako stáhla. Takže potom jsem opravdu vzala ty obrázky erotické, jsem ořezala a ten web... Jako uřezala si ty penisy? A... Ano, normálně jsem jako ořezala ty jako špatné části, nechala jsem jenom jako vršky. Takže jenom vršek a od kolen dolů. A... a tento web zůstal v nezměněné jako verzi potom jako 7 let. Já jsem měla 7 let web, kde jsem měla překlepy, místo portfolio, nápis portfolio, vůbec jsem neměla kapacitu se tomu věnovat. A i tak se vlastně jako lidi ozývali, že by mě chtěli práci, takže jsem jako byla překvapená. Že mi někdo tu důvěru dal. Teda. Možná právě proto asi. Fajn. Takže pomalu se blížíme ke konci. Ty jsi už řekla svoje cíle a sny. Ten sen si řekla, že by si chtěla ten ateliér někde u moře a tam by si stvořila, odjela si tam na ten měsíc třeba, dejme tomu, a užívala si ráno ten východ slunce a tu snídaní a večer západ slunce a skleničku a sama by si stvořila. Ale co tvůj cíl? Umělecký. Co by si chtěla? Jakoby... Pořád se vlastně spojovat s tvůrčími zajímavými lidmi. A zrovna teďka jsem v hrozně krásné fázi, kdy mám opravdu štěstí na lidi. A potkávám... Protože jsou tady Vilenovi určitě, že jo? Přesně. Ne, ale opravdu jako všechno je. A díky té práci, díky té tvorbě potkávám nejenom klienty, kteří si u mě jako objednají ten obraz, ale potkávám lidi a jak vlastně z fashion průmyslu, z knižního světa, potkávám lidi z různých značek, momentálně mám spolupráci s krásnou značkou Adidas a samozřejmě potkala jsem tady jako celý tým jako Vělenovi vás, tebe, díky tomu jsem vlastně jako dneska tady s tebou. První tvůj podcast, co jsem se dověděl. Ano, první můj podcast. A tohle první jako, výstava Vělenovi, první podcast. První výstava Vělenovi, první podcast. A najednou se mi děje strašně moc jako zajímavých věcí právě díky tomu, že mám možnost potkávat lidi napříč různými obory, nejen ten výtvarný, propojovat své síly, spolupracovat na různých projektech. A tohle to bych chtěla určitě udržet do budoucna. Samozřejmě, co jsem zjistila za posledních pár let, nikdy to není prostě jenom nahoru a nikdy to není jenom takhle. Vždycky jsou prostě takové ty jako píky, že chvilku člověk fakt jako jede bomby a jede 1000 projektů, pak je nějaký útlum, střídá se tom. A já bych si vlastně přála, aby tohle to u mě zůstalo, abych pořád vlastně mohla růst skrz to poznávání lidí napříč všemi obory a propojování se a díky tomu získávám, jako, pořád abych získával ty nové zkušenosti, nový rozhled a nezůstala stát na místě. Krásný, krásný. No a k tomu samozřejmě potřebuješ nějakou podporu doma, takže to je přítel určitě. Nějaký plány rodiny nebo něco takového, to, jde to úplně stranou, nebo jak to má jakoby, člověk, který tvoří jako ty, tak jak to má vůbec s plánováním rodičovství? Napadlo tě to vůbec, jako, nebo víš, jako, dokážeš tvořit a přitom být rodič? Dokážeš? To nevím. Máš kamarádky, to... určitě jsi říkala, že máš kamarádky, které jsou na mateřský nebo odmítali nějaký ty zakázky? Tak to, mám kamarádky, mám 2 typy kamarádek a vlastně jak kamarádky z malého města, tak z velkého města. Proč to zmiňuju? Protože oboje tyhle typy kamarádek mají úplně jiný přístup k mateřství. Mm-hmm. A kamarádky, které mám více na malém městě, tak ty rodiny plánovaly mnohem dříve. Například plánovali rodinu už v momentě, kdy jim bylo třeba jako 25 let, což je samozřejmě jako z toho biologického hlediska asi ten nejlepší věk na založení rodiny. Ale opravdu ty kamarádky byly v tom, že už vlastně od útlého věku nebo od malého věku věděli, že je naplňuje být rodičem, že chtějí být mladou mámou, že chtějí založit tu rodinu a měli to vlastně na prvním místě. Já jsem se potom odstěhovala do velkého města, kde jsem najednou začala potkávat ženy, kterým bylo třeba 35 let a neměli ještě ani přítele, ani rodinu. A v momentě, kdy mi bylo 25, tak jsem byla zděšená. Říkám si, Ježíš Maria,
To vůbec jako neznám. Jako holky jako ve 25 už mají prostě manžely, rodiny a tady holkám 35 jsou sami, nemají kluky, nemají děti. Co to je? Ale vlastně čím víc jsem tam začala žít, tak jsem najednou začala poznávat, že ty ženy prostě žijí jinak, že mají vlastně ještě jiné zájmy. Že vlastně ta rodina u nich nebyla vždycky na prvním místě, ale chtěli si třeba splnit nějaké jiné sny, měli ještě další koníčky, které si chtěli nějak užít a plánovali potom to rodičovství až v pozdějším věku. A samozřejmě oboje je super, oboje má svoje výhody, nevýhody. U těch mladých maminek je super, že budou mít rychle odrostlé děti a že třeba u nich to mateřství šlo třeba snáze. U holek, které třeba měly děti trošičku jako v pozdějším věku nebo podle jako těch společenských měřítek v pozdějším věku, tak zase měly čas na to užít si prostě to svoje práce, koníčky, zábavu a pak vlastně byly jako klidné mámy. A u mě těžko říct, co je jako lepší. Na to nemá recept nikdo, to fakt jako musí každý člověk jako cítit v sobě sám. Ale já jsem momentálně ve fázi, kdy se přikláním k těm ženám, které jsem potkala tady. Jsou to maminky, které vlastně začaly rodit mezi 35. a 40. rokem. A tak to taky cítíš? Já to cítím vlastně podobně. Mě zatím... Dokud to bude cítit takhle i přítel, tak je to asi fajn. Já mám štěstí v tom, že mám o 6 let mladšího přítele. Mému příteli je 28 let a vlastně se nachází... No tak, hele, holka, která si založila kariéru na pornovebu, tak to je jasný, že bude mít mladšího kluka, že jo? To je úplně... To teďka nevím vlastně podle čeho jako je to měřítko, nebo podle čeho tohle jsou, víš, to ne, ale... Vlastně můj přítel je teďka ve stejné fázi, jako jsem já. Opravdu oba dva spolu žijeme, děláme to, co nás baví, máme koníčky, přítel má rád svou práci, do toho vlastně je trenér golmanů hokejových. Hmm. A toho naplňuje, dělá hokejové kempy pro dětičky. Ve Vrchlabí? Ano, dělá ve Vrchlabí. U dětka? Tak, ano. Já jsem totiž hokej Pardubák, takže se teďko máme k sobě ještě blíž. No, takže vlastně můj přítel je ve věku, kdy kromě práce se hodně zhlídnul ve svém koníčku a máme to vlastně stejně, takže oba dva teďka nás naplňuje něco jiného. A... Tak on děti má, že jo? Ano, on děti má na tréninku. A tomu stačí. Tomu zatím stačí, takže vlastně děláme jiné věci a to rodičovství zatím neplánujeme. Tak krásný. Postupně jsme se dostali až do konce našeho povídání. Já vždycky na konci poprosím hosta, aby dal nějaké poselství nebo nějakou myšlenku nebo popřál něco těm sledujícím. Tak co by si popřála našim sledujícím? Co teď konce jako tě napadá v první chvíli? Co by si jim dala za poselství nebo za přání? Já jsem asi ten poslední člověk, který by měl dávat nějaké poselství. Proč? Já všechno, jako co dělám, tak dělám jako pokus omyl a často mám jako pocit, že se jako rozhoduju velmi špatně. Hele, je to tvůj první podcast, tak dej rozlučku nějakou, povídá jako nějaký jako poselství. Tak co? To, abych dávala poselství, tak na to jsem asi ještě počurala málo sněhu, ale... Tak co bys popřála našim divákům? Aby se všichni měli prostě fantasticky, aby dělali to, co je baví a nikdy se nebáli, ono to vždycky nějak dopadne. Hezký. Já myslel, že je budeš posílat na nějaký vernisáže a výstavy, což je taky hezký, když si lidi najdou na to čas. Já myslím, že nejhezčí, když si každý dělá vlastně jako co chce, co se mu zlíbí a nikdo jako do nikoho ničeho nenutí. Ať už je to přesně to mateřství, o kterém jsme se bavili, anebo jsou to takové ty jako dobře míněné, nevyžádané rady, kdy vlastně lidi mají tendence dávat těm ostatním, co by měli, jak by měli nakládat se svým životem a já tohle právě hrozně nemám ráda, takže myslím, že nejlepší je, když každý dělá fakt jako jenom to, co ho baví, bez ohlížení se na koho. No vidíš, dala si poselství, dělejte jenom to, co vás baví a bez ohledu na okolí. Já mám pro tebe takový malý dáreček, dávám každému našemu hostovi od Znáček Štamgasta. Ty si ho samozřejmě zasloužíš už nejenom tím, že jsi přišla do dnešního podcastu, ale že jsi tady s náma trávila vlastně spoustu času, když tady měla výstavu a ty jako umělkyně to určitě oceníš. Mám tady pro tebe tričko, který navrhoval náš společný kamarád, nebo jako vytvořil vlastně Jirka Panuška. Byla jsi na pivu. Takže tady děkuju za čas, který jsi u nás strávila. Já si musím hned oddat odznáček. Jinak ten odznáček má trošku kouzelnou moc, kdykoliv sem přijdeš a budeš ho mít u sebe nebo na sobě, tak máš 10% slovo na veškerou konzumaci u nás. Takže to jsou odznáčky štamkaský. A to by se radši nakrývala. Ne. A tady... Já myslím, že právě za to, jako to tady tvoříte, se jako lidi by neměli říkat oslevy a tak. Proč ne? Jako...
ten oznak dostane člověk na základě toho, že k nám sem chodí, že je nám věrný a že tady utrácí své peníze, tak proč mu neposkytou nějakou malou slevičku. A tady teda Jirka vytvořil tričko, já mám teda jedno taky, určitě sleduješ jeho Instagramový profil, Deník hospodského, takže... To je skvělé, že my to, že jsme ho neměli u rozhovoru. To kdybych ho dostala na začátku, tak už bych se ho dala na rozhovor a měla bych ho na sobě. Tak, takhle si měla na sobě taky krásný model a... Já ale myslím, že... stylovější, no, kdybychom stejně, ale děkuju, moc tak, to vážím, děkuju, parádní. Jinak chci samozřejmě poděkovat klukům z AC Production, díky, že jsme si zase po 14 dnech mohli tady sednout a popovídat, že jste tady s náma vydrželi nějaký čas. Chtěl bych představit dalšího hosta. Dalším hostem bude Martin Doktor, je to vlastně sportovní ředitel Českého olympijského výboru, bývalý skvělý rychlostní kánoista, majitel dvou olympijských medailí a dalších medailí z mistrovství Evropy a z mistrovství světa. Takže příště to bude o sportu. Děkujeme moc. Mějte se krásně, na zdraví a tobě moc děkuji za čas, děkuju, který jsi tady se mnou strávila. Já děkuju. A pro tebe taky dárek. Děkuju.